Ahoj kočičí přátelé, já vás zdravím u dalšího videa. Vzhledem k tomu, že už tady oficiálně máme podzim a už nám trošičku začalo venku přituhovat, tak já jsem se rozhodla, že v dnešním videu tak se trošičku přimluvím za toulavé kočičky a za kočičky, které neměly tolik štěstí, aby našly teplý domov v našich domovech. Vzhledem k tomu, že venku už v noci teploty klesají pod 10 stupňů, tak je na čase, aby venkovní kočky si začaly dělat tukové a srsťové zásoby na zimu. A já jsem se rozhodla, že se za ně trošičku přimluvím v rámci toho, abychom jim mohli trošku pomoct. Takže dnes budu apelovat hlavně na ty z vás, kteří máte tu možnost vybudovat kočkám nějaké zázemí, případně jim pomoct v rámci krmení. A to bych zrovna dneska chtěla probrat, protože spousta lidí v tom chybuje, byť to myslí v dobré víře. A spíš kočičkám nechci říkat, že úplně uškodí, protože ono samozřejmě každá pomoc je pomoc, ale mohli bychom to dělat někdy trošku lépe, aby se těm kočkám i těm venkovním, které o kontakt s námi moc nestojí, dařilo lépe a radostněji. V první řadě tak je hrozně důležité uvědomit si, jaký materiál naplnit do toho kočičího venkovního domečku, protože to v tom hraje obrovskou roli. A v momentě, kdy ten izolační nebo tepelný materiál tak zvolíme špatně, tak se může stát to, že spíše kočce ublížíme, než že bychom jí pomohli, ale je pravda, že ono z největší pravděpodobností kočka takové místo ani nebude využívat. Takovým nejklasičtějším vlastně materiálem, který se využívá na vystýlání kočičích domečků pro toulavé a venkovní kočky, tak je seno a sláma. Spousta lidí jsem zjistila, že nerozezná, jaký je rozdíl mezi senem a slámou. Takže jsem si připravila tady takovýhle ilustrační obrázek, kdy nalevo to žluté, tak to je sláma. Vidíte, že je taková silnější, jsou tam taková velká stébla. Ono i potom to poznáte podle hmatu, protože ta sláma je trošičku jiná než to seno. Protože to seno, to je taková měkoučká záležitost. Dost často se s tím setkáte, pokud máte třeba v domácnosti nějakého hlodavce, tak se dost často seno dává právě třeba králíčkům, morčátkům a podobně na to, aby z toho získali potřebný vitamin C a aby si vlastně mohli stále chroupat. Takže to je ten základní viditelný rozdíl mezi senem a slámou. Ovšem, co je hrozně důležité, takže seno poměrně snadno vlhne. Takže vlastně ta izolace není úplně dostatečná, protože v momentě, kdy to seno zvlhne, tak začne hodně plesnivět a v ten moment už to místo není bezpečné ani z toho důvodu, že kočce tam bude zima, ale není také bezpečné z toho důvodu, že v momentě, kdy ta kočka začne čichat plísňové spory, tak jí to může hodně, hodně ublížit. Dalším třetím materiálem, který já jsem teda nedávala jako obrázek, ale který se lidé snaží používat na tu vystýlku toho kočičího domečku, tak bývají různé látky. Deky, staré peřiny, bavlněná prostěradla a podobně. To z našeho pohledu se může zdát jako hezký a komfortní materiál, který té kočce může zaručit nějaké pohodlí, ale zase se vracíme k tomu, že ty látky nebo textilie tak obecně hodně vlhnou, takže v momentě, kdy promrzlá kočička vleze do toho pelíšku, je třeba od sněhu, ten sníh na ní roztaje nebo i vlastně ta srst lehce namrzla, tak vlastně ta látka, velmi podobně jako to seno, velmi rychle zvlhne a můžou se tam vlastně
šířit různé patogeny plísně. A samozřejmě té kočce opět není komfortní ležet na nějakém vlhkém místě. A co je hrozně důležité si uvědomit, tak vlastně tím, že ten domeček je hodně zaizolovaný, aby tam se drželo to teplo, tak on zase tolik nevětrá. Takže v ten moment vlastně se tam drží ta vlhkost a pro tu kočku to není úplně dobré. Což jsem ještě vlastně nezmínila, že sláma tady ty vlastnosti nemá, protože sláma tím, že je opravdu poměrně tvrdý materiál, právě se používá dost často u zvířat jako podestýlka, tak ona poměrně rychle schne. Takže tam je vlastně velká výhoda v tom, že ta sláma nechytá tolik vlhkosti a vlastně schne i na místech, kde je špatná cirkulace vzduchu, což je velmi důležité pro zabezpečení komfortu těch venkovních koček. Takové klasické domečky tak se vyrábí vlastně z polystyrenových krabic, které se dost často využívají na převoz třeba mražených jídel, mražených potravin, nebo celkově, když je potřeba něco udržet dlouho v nějaké tepelné izolaci. Takže tam prakticky stačí jenom vyříznout nějaký otvor, doplnit to slámou a ten domeček je prakticky hotový. Ještě teda bych ráda zmínila, že je také dobré, aby ten domeček tak jako na té fotografii, tak byl trošičku zvednutý od podlahy. Už jednak kvůli tomu, že vlastně může i ten polystyren lehce promrzat, když je položený na nějakém velmi studeném podkladu, ale hlavně se vlastně ten domeček potom zbytečně ničí. Takže vlastně, když ho položíte byť jenom na takováhle dvě třeba prkínka, tak bude mít mnohem delší výdrž, než když ho položíte úplně na podlahu. Samozřejmě nepočítám, když bohužel nějaký vandal a člověk, který si potřebuje něco kompenzovat, tak ten domeček rozbije. Z toho důvodu ale stejně se ty domečky většinou schovávají na bezpečná místa, aby ta kočka se tam cítila komfortně. Další takovou variantou, kdy můžete kočce postavit trošku bytelnější domeček, tak je takzvaně dvouplášťový domek, což znamená, že vlastně využijete polystyrenové pláty a dvě různě velké krabice a vlastně vytvoříte tam takovou meziizolaci. Ten domeček je trošičku odolnější, jeho velká výhoda je v tom, že je komplet vymyvatelný a dá se poměrně snadno vydezinfikovat, což má mnohem větší odolnost, což o tom jenom polystyrenovém domečku se úplně říct nedá, protože umít takový domeček, nebo umít ten polystyren, tak je poměrně složité. Takže tohle je taková výhoda, pokud chcete ten domeček používat opakovaně a chcete ho držet v hygieně, nebo držet ho v lepších hygienických podmínkách, tak doporučuji vyrobit si ten domeček tímhle způsobem, protože pak se ty krabice dají zase snadno vytáhnout, komplet vydezinfikovat, nahradit starou slámu novou slámou a není to podle mého názoru zase až tak složité a komplikované na výrobu. Chce to jenom trošičku více času. Pak jsem, když jsem šmejdila na internetu, tak mě ještě zaujal jedna forma domečku pro kočky, který na první pohled se úplně nezdá jako domeček pro kočky, ale přišlo mi to jako dobrý nápad. A to je domeček nebo boudička odizolovaná petlahvemi, kdy vlastně tam ty petlahve fungují jako izolace. Nevím, jakou to bude mít úplně funkci zamrazu, nicméně možná by stálo za to vyzkoušet. Je pravda, že ono to na té fotografii vypadá i, že ty petlahve jsou ničím vyplněné. Nicméně mně to přijde i jako fajn, taková recyklační zóna. Nicméně na jednu stranu zase takovýhle domeček může být až moc nápadný a kočka by tam nemusela být v bezpečí. Takže to jsem vám jenom chtěla ukázat, že i takovéhle věci existují. Kdyby to někdo chtěl vyzkoušet, tak budu ráda, když mi dáte potom vědět. To, co vlastně souvisí naprosto neodmyslitelně vlastně s pomocí
kočkám, tak jsou krmná místa. Krmná místa tak už jsou poměrně rozšířená, dokonce existuje i mapa krmných míst, což je super, protože v momentě, kdy se třeba nějaká kočička ztratí, tak je velká pravděpodobnost, že právě se bude držet v okolí toho krmného místa a je tam potom větší šance jí třeba najít. Ovšem, tam se zase potýkáme s tím, že v momentě, kdy přijde zima, tak kočičky mají mnohem větší potřebu jíst, mají mnohem větší potřebu se tam zdržovat a zhlukovat, což samozřejmě jde ruku v ruce s nějakými hygienickými návyky, kdy vlastně je potřeba to krmné místo držet v suchu, držet ho vlastně čisté, aby se mezi těmi kočkami nerozšiřovaly různé nemoci a nestalo se vlastně z toho krmného místa zdroj nějaké pandemie. A mně přišlo poměrně roztomilé řešení vyrobit krmítko a zároveň napaječku vlastně ze starých barelů od, to vypadá jak od nějakého proteinového nápoje a od nějakého velkého džusu, kdy vlastně je to poměrně snadno hygienicky udržitelné na umytí, je tam velká zásoba právě toho jídla a hlavně to jídlo tak se drží i relativně v nějakém suchu, nebo ten zásobník se vlastně drží v nějakém suchu a vlastně ty kočky tak se mohou obsloužit podle toho, kolik potřebují, což mně přijde osobně fajn u těch bezprizorních koček. A to pítko tak vlastně je na velmi podobném principu, že vlastně se tam udělá hladinka a ta voda se tam udržuje a ty kočky mají k dispozici spoustu vody, která se jakž takž udržuje stále v čistotě, což je bezvadné. Nicméně s vodou obecně v zimě tak bývají problémy. Kočky většinou mají výhodu v tom, že nepotřebují zase tolik pít. Nicméně tím, že hodně zdrojů vody tak je zamrzlých, tak kočky v zimě opravdu velmi šetří vodou, takže je nutné určitě na krmné místo dodávat i nějakou vlhkou potravu a tu ideálně udržovat také v nějakém hygienickém standardu a pravidelně vyhazovat zbytky, aby se případně na těch zkažených konzervách nepřeotrávily nějaké kočičky, které jsou velmi vyhladovělé. Já jsem zmínila, že to krmné místo je potřeba taky udržovat v suchu a udržovat ho čisté. K tomu může hodně pomoci postavit tam kočkám, tak říkajíc, krmnou boudičku. Krmná boudička tak nemusí být nic moc složitého. Stačí zase vyřezaný nějaký plastový boxík. Může to vypadat třeba takhle. Já vlastně jedinou výtku, kterou tady k tomuhle tomu mám, tak je to, že ten boxík já bych nechala trošičku víc otevřený, aby ta kočka mohla případně, kdyby tam někdo chtěl napadnout, tak aby mohla proběhnout třeba druhou stranou pryč, protože takhle vlastně v momentě, kdyby tam přišla nějaká dominantnější kočka, která se bude nárokovat to jídlo, tak tam může dojít ke zbytečnému konfliktu. Nicméně zase na jednu stranu ty divoké kočky tak si ve většině případů poradí, ale je zbytečné jim trošičku přidělávat starosti. Nemusí to být ani takhle box, stačí to prostě jenom střížka se čtyřma nožičkama, pod kterou se ta kočka může schovat. Samozřejmě, čím víc ta boudička je krytá i proti průvanu, tak tím je to kočičkám komfortnější. Zase na jednu stranu ty divoké kočky nebo zdivočelé kočky tak jsou zvířátka, která se umí poradit v mnoha situacích, ale na jednu stranu ruku na srdce, my jsme v tom taky trošičku na vině, vzhledem k tomu, že kočky jsou přemnožené díky nám lidem, takže si myslím, že je fér, abychom jim trošku ten život v té divočině usnadnili. Já doufám, že se vám líbilo tady tohleto moje video, doufám, že jsem vás případně třeba inspirovala k tomu, abyste si založili nějaké krmné místo, nebo abyste nějaké kočce vyrobili zateplenou boudičku. Věřím, že
vaše bobudičky a krmná místa tak si najdou své strávníky a své obyvatele a budu se na vás těšit zase příští pátek u nějakého dalšího videa. Když mi dáte odběr, když mi dáte like, tak budu moc ráda a budu se na vás těšit i na dalším streamu. Mějte se krásně, ahoj!